thinking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. Good thing that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like I couldn't see straight on my Jan Mantis, sedmý Karel Šydry a osmý Sądawitek. Aliáš, startovní číslo 9 nejrychlejší, Jan Mantis, jako druhý startovní číslo 20, třetí je Jaromír Mutruška 90, startovní číslo, na čtvrtém místě 70, Hontan Árvorník, na pátém místě 16, Lukáš Ladman a Katocina Žáková 6, startovní číslo 229. Do startu! Do startu! Takže 309 Dožinšták, 88 Víta Klejčmín, 79 Víta Marek, 77 Vítor Pražák, 12 Honza Šták, 525 Toníka Vát na 6. místě, 7. Marek Červenka, 8. Jarda Novák. Do prvníku Marcel Přeláš, 125 Ferdinand Kristá, 240 Vítků Jaků. Mutruška je tady. Takže to jsou nejrychlejší 50. Míra Halm se dává nejrychlejšímu. Michal Otroubek to ten druhý. Kluci, pánové motokrosu, který vám předávali ceny. Takže Martin Červenka, Honzi Šandrlík, Miroslav Kučera, Marcel Cvěda, Antonín Novák, Petr Marčík, Ferdinand Zipka a Dominik Čižinský. Pánové, děkuji, že jste přijeli. Vejta, Radek Šťastný, David Pozdník, Patrik Šuler, Milan Nosek, Jirka Machalický a Petr Čerinka. Daniel Mantis, Petr Mach, Milan Jandík, Jirka Hanuš a Romír Haček. Pánové, díky. Karel Kroupa, Luděk Kuček, Milan Kašpar, Petr Fičák, Jaroslav Michálek, Bogdan Stasovský, Petr Matěna, Miloš Wolf. Pánové, díky. Takže Michal Plíhal, Petr Jelenický, Michal Čiáček, Tomáš Zeman, Daniel Sídlo, Luboš Pohol, Filip Rych a Stada Škalov, který tam stojí. Takže Michal Votroubek, Dominik Procházka, Martin Šídek, Leoš Fikej, Jirka Krejch, Roman Zeman a Andrej Zeremec. Ano, díky za 14 dní Krutnov. Rád vás uvidím na dalším závodě, na závodě Nová motokross Cupu.